teďka o víkendu jsem slavil narozeniny. Už 40. Mám z toho deprézi. Ne, nemám. Ale letí to, no, trošku. Tak jsme se sešli s kámošema v malinské hasičárně, kde mají takovou super klubovnu. Dal jsem to už na pátek, o 4 hodin, protože většinou takové oslavy nezůstanou u jednoho dne. Tak je lepší začít v pátek, kdy je ještě sobota, k dobru, a v nedělu se z toho člověk může dostat. Takže to tak i bylo, no. Takže v pátek do 5 do rána a v sobotu kolem 10. se musí uklízet, to je jasný. Ale uklízení to není, je to spíš dopíjení. Blbý na tom je to, že dneska je středa a ještě teď jsou z toho blbej. Jo, mě nebývá nějak hor zle nebo něco, ale prostě ta hlava nefunguje. Jo, nechce se mi nic dělat, tyjo, jsou úplně demotivovaný, úplně hrozný. Než se rozhýbu, tak je konec týdne vždycky. Segra mě upekla i dort. To vám tady musím prostřihnout, protože ten byl úplně geniální. Hustý. Takže ta by se s tím mohla z fleku živit. Takže vidíte, že tu šikovnost máme v rodině. Prostě. Každopádně teď si dám od takových mejdánků oraz. Je to, že náš ročník ze základky drží furt spolu. My jsme fakt velká parta kluků, co se od školky a od základky znají. Ani jeden se neodstěhoval někam pryč, všetci jsme v Malíně. A ta oslava té 40 bude asi vícekrát. Že se budu muset ještě obětovat, no. Takže náš známý rozvaděč, který jsem předělával, jo, je to i moje úvodní video, jak tady byla taková brutální pavučina. A já jsem to dal trošku do pucu, ale už trošku chápu, proč ten rozvaděč byl v takovém bordelu. Protože teď ten bordel chtějí i po mně. To je na chalupě, kde je jenom agregát, jako centrála plynová a fotovoltaika. No, takže tady tato ta část jede přes tu centrálu a tady je, tady ty dvě řady jsou přes fotovoltaiku. No, a oni když přijdou, tak mají dole vypínač, kde mají napsaný nouzáky a tím si zprovozňují tuhle část. Je to z toho důvodu, aby nemuseli mít furt zaplou centrálu a zároveň, když přijdou, otevřou dveře, tak prvně si zapnou vlastně tady toto. Jo, tady jsou baterky, takže hnedka nemusí nastartovat centrálu, ale nastartují si jenom tady okruhy, kde jim jdou nějaký pár zásuvek, nějaký světlo. Ale jde o to, že furt nejsou rozhodlí, jaký okruhy chcou na ten nouzák, na tu fotovoltaiku. No, takže teďka si vymysleli, že chcou mít tam ještě jednu zásuvku na plynový kotel. Takže jedna zásuvka jenom je na klasický, na centrálu a druhou zásuvku chcou mít přes fotovoltaiku, že si to budou přepojovat. Jo, další jsou čerpadla na pitnou vodu, jo, ty chcou taky přepojit na tu fotovoltaiku. A ještě světla v předsíni,
No, takže já zase teďka musím, jo, tady jsou světla předsíň, takže tady to odpojit, tady mám ještě nějaký rezervy, tak to přetáhnout tu fázi tady na tu rezervu, najít k tomu N vodič a taky ho přepojit na N-ko, co je tady za ten chránič. Jo. Což tady je délka dobrá, takže tady mi to vyjde. No ale N-ko zase budu muset nějak svorkovat. No proto v tým původním rozvaděči bylo tolik vagovek. Oni to přepojili prostě, jak jim to jak potřebovali, tak prostě vytáhli N-ko, dali do vagovky, poslali dál. No. A já, jelikož jsem tady udělal tu kulturu, tak když tady nandu tu FA02, jo, ten je tady, no a potřebuji dostat sem. Uvidím, jestli mám tady někde rezervu, anebo prostě budu muset dát tady třeba na kraj řadovou svorku a se svorkovat to v té svorce. Jo, nebo jestli udělat můstek ještě tady pro tu fotovoltaiku, jeden třeba tady, jo, natáhnout si sem jenom přívod a sem dávat ještě N-ka za fotovoltaikou, nevím. To zjistím, až to odpojím a potáhnu a uvidím, jak ho mám dlouhej. No, ale tohle mě štve, no, že se to musí předělávat. Jak jsem to teda provedl? Tady byla FA02, světla předsíň. Jelikož to bylo na vrchu, tak to vyšlo. Ale nekrátil jsem to, tady jsem ho založil. A natáhl jsem ho tady. Teď je to FVE13. Jo, přeznačil jsem i zeleno-žlutej. Tady je FVE13. A N-ko bylo krátký, tak jsem tady dělal ještě jeden můstek, který je propojený s tímhle můstkem, co patří tady pro tuhle řadu. Jo, pro tenhle proudový chránič. A přepojil jsem tam N-vodič, který byl tady. FA02. Přeznačení na FVE13. Další bylo čerpadlo, to bylo tady. FA27. Takže to mě nevyšlo, ale vyšlo mě to tady po volnou svorku. Takže jsem to přeznačil na FVE11 a udělal jsem propojku na FVE11, tady na ten jistič. A N-vodič, ten byl zase tady dole, takže jsem ho zase dal tady na ten můstek. Žádný svorkování vagovkama, čokoládama, jo, to je špatně. Takže buď sem dát řadový svorky, anebo tady dát takhle můstek. Další, co jsem tady dodělával, tak byla ta zásuvka k tomu kotli. To tam ještě nemám, ale tady to mám zapojený. Takže to je tady ten kábel. Tady jsem navtáhl fázi. FVE12. FVE12. A FVE12. Ono si s tím jde nějak poradit, ale není to dobrý. Jo? Nehledě na to, že už tady za tím proudovým chráničem jedním je tady hromadu jističů. Jsem v Rudě nad Moravou a jak už název obce napovídá, tak řeka Morava je tady kousek a měli tady taky docela veselo. Teď jsem byl u paní dělat revizi, tak ta je od řeky docela daleko, ale i tak měla u baráku takových 1,20 m vody. Naštěstí měla vyvýšený patro, takže dostala se jí voda jako do obytné části, ale hlavně to obstral sklep, že ten byl až po strop. V tom sklepě toho moc nebylo, jenom nějaký světla, zásuvka a elektrokotel a rozvaděč k tomu elektrokotli. Takže to je všechno na odpis, to je jasný. Ale ještě mi paní vykládala, jak to měla veselý tam. Přišli povodně, vyplavený barák, tak ho uklidili a
prdlí radiátor v chodbě. Takže znovu plno vody, přišel topenář, ten radiátor odpojil, trubky zablendoval a napustil znovu topený systém. Jenomže si nepohlídal expansku na půdě, no a vyplavil paní ještě z půdy. Tam to už se musí člověk smát, kurňa, no. Ale paní to brala sportovně, takže... Takže dobrý, no. Tady byla podsaď voda. Paní to nateklo do bytu. A sklep komplet zatopený. Až po strop. Tady je rozvaděč elektrokotly. Jo, to je všecko. Všecko na výměnu. No, tady je vidět ta hladinka. Zářivka má krytí dobrý. Ne na ponoření. To bylo až vedle u nás. Tam je... Klasická situace. Měď a hliník. No a samozřejmě to vyhořelo. Tak se to i spojilo provizorně. A já sem dám teďka aspoň krabičku. No, protože nebudu to tady zasekávat ani zapravovat, jenom to spojím v krabici. Protože tady to je stejně na výměnu celé instalace. Jenom krabicu. Vagovky. S pastou. No, osvítíme. Dal jsem tam tu pastu. A mělo by to vydržet zase nějakou chvíli. Rok 77. Mez Postřelmov. Jsem už dlouho neviděl takhle starý rozvaděč bez zásahu. Bez přidávání okruhu. Schéma tady je. Dělám revizi pergoly a poprvé zkouším aplikaci Metrel v telefonu. Zatím jsem z toho teda nadšenej, protože jsem vždycky tahal noťas, aby si tu strukturu udělal, protože v měřáku se to nepíše úplně nejlíp. Je tam sice dotykový displej, ale je to takový nešikovný. Tak jsem bral noťas. A to mi teďka odpadne tady s tou aplikací. Takže tady už mám nachystaný ten projekt pergola a funguje to úplně stejně jak na tom počítači. Jo, teď jsem přidal objekt, teď si přidám rozvaděč, z rozvaděče si přidám přívod. Ten si takhle hezky hnedka změním, tady napíšu přívod z R1, šup, a tady pak v tom rozvaděči je proudový chránič a za proudovým chráničem je zásuvka 400 V. Jo, tu si taky můžu tady k ní dopsat, že to je zásuvka FA01. Další jsou tam světla. A zásuvky jedny, zásuvky druhy. Jo, ty zásuvky zase si můžu
přejmenovat. Zásuvka FA 03. A tady zásuvka FA 04. OK. A přes Bluetooth si to nahraju do měřáku. Úplná pohodička. A tady na ten rozvaděč jsem dělal tu strukturu. Takže je tam přívod z R1, pak je proudový chránič a za proudovým chráničem je zásuvka 32 A, světla a dvoje zásuvky. Samozřejmě aplikace není zadarmo. Ta licence stála nějak 2,5 tisíce. Teď to nahraju do toho měřáku. Takže tady je ikonka Bluetooth. Nahrát. Teď to probíhá. Dokončeno. Teď se podíváme tady. A už tady mám Fara Mladoněv Pergola. Otevřu. A mám to tady. Co se mi tady nelíbí? Rozvaděč bez výrobního štítku a bez popisku. A ještě musím zjistit, jestli je tady ten rozvaděč vhodný na montáž na hořlavý podklad. A pak se mi nelíbí tady ta spojka na uzemnění. Zase co dům dal. Ještě se mi nelíbí tady ten přívod. Přívod tady je provrtaný přes ten trám, což nevadí, ale tady je takhle v dlažbě, bez žádné chráničky. Že na to stačí nasadit husí krk a hned to bude lepší. Jo, tady je vidět, že tam je narvaná ta dlažba, prostě tam byl kabel a dodělávali dlažbu. No tak to dořezali těsně k tomu kabelu a namlátili to tam. A na tuhle zásuvku taky musím mrknout. Jestli je na montáž na dřevo. Jo a ještě tady je kabel od světla. No ale než aby ho trochu zkrátili, tak ho tam nechali celé a samozřejmě to víčko tam nedrží. Tam nejde narvat, že ten kábel. Tady u té zásuvky koukám, že je to víčko zvedli. No. A je to kvůli ochrannému kolíku. Tak já to jdu rozdělat a podívám se, co se tam stalo. No tak co se asi stalo? Udělaná rezerva na vodičích za tou zásuvkou, kde samozřejmě zavazí.